Takže čau, já jsem Sabina, vítám vás u dalšího videa a dnes to bude 3 nebo 4 věci, co se vám může stát, když budete hrát hru. A mám trošku jinou postavičku, takže se omlouvám, že dobu mám doma a teď jsem u babičky, takže vrhneme se na to. Já se jdu něco zahrát. Jak jsem mě udělal špatně, co se děje? Já se jdu něco zahrát. Hele, nová hra, super, to se stáhnu. Počkat, co se to děje? Teď jsem, vypadá tak u mě doma, a proč nevidím pořádně do stran? Bože, to vypadá jako ta hra, ale u mě doma. Můj bože, tak to je divný. Ahoj. To se mám schovat. Do trouby to asi nepůjde, že? Ne, já jsem. Jako jsem. Ne. Hele, to je jako můj pokoj. A takže mám sebrat počítač, abych se dostal. Jo, takže tady musím kliknout na to. No tak jo, musím se někam schovat. Zachodím míse. Já tam to půjde. Ne, tam ne. Sem. Jo, takhle krásně se. To se snad stratí. Super počítač. Tak, to bylo divný. Já si vezím hru. A sakra, to byla seč počítač. Ona mě zabije. Zdrám! No, takže jak to opravit? Možná takhle, nějak takhle. Ne, takhle ne. Za půl hodiny. Mám to, jako kdybych se toho nedotkla. Tak, jestli to funguje. Sakra, tak jo, já to zdávám. Segra má přijít právě za 3 minuty. Sakra, já zdrhám. Za 3 minuty. Ahoj, Segra. Já si jdu zahrát hru. Nemáme dneska úkoly. Co je s mým počítačem? Segra! Au! Ty jsi rozbila počítač! Jau, už dost, prosím! Pojď. Segra? Co je? Pojď se podívat na mýho kluka, dal mi už i prsten. Tohle je Jack. Cože? Co se jí stalo? Netuším, to neřeš. Je trošku retard. To teda. Takže já se s váma loučím, mějte se krásně, určitě se uvidíme u dalšího videa, dávejte like, odběr nebo komentář a čau!